Dobrý den. Dnes se budeme věnovat nehodám, katastrofám, karambolům, či spíše radám, jak to udělat, aby v katastrofu nevyústily drobné nehody, které se ve společnosti dříve či později stanou každému z nás. Ano, já jsem vám jednou zažil, děkuji, muže, kterému upadla sklenice s vínem. A představte si, ona se nejen nerozbila, ale ona se ani nevylila. Takový malý zázrak. Já znám lepší historku. Nějací lidé přišli na návštěvu. Na návštěvě, jak známo, se nepřezouváme a oni měli boty od bahna. Ale nejenom trochu. Hodně. Já jsem mnohokrát zažil, že při různých společenských příležitostech i zkušený číšník rozlil pivo. Ano, mohu potvrdit, bývá to velmi úsměvné. Tomáši, promiň, ale ty jíš polévku pomocí svých vousů. To jsem celý já před chvíli, jsem to měl na kalhotách. Na cizí ani vlastní nehody nikdy neupozorňujeme na hlas. A jak je to správně? Hlavně je zachovat klid a tvářit se nenápadně, tak, aby si nehody všimlo co nejméně lidí. Knedlíček. Petře, co jsme si říkali, na cizí ani vlastní nehody neupozorňujeme na hlas. A co mám dělat? Tvářit se nenápadně, nikdo si ničeho nevšiml. Naštěstí máš na klíně látkový brousek. Manipulovat teď s knedlíčkem před spolustolovníky by nebylo estetické. Zabal ho do papírového ubrousku a ponech ho v klíně, až ostatní dojedí. Potom ho položíš na podšálek a číšník ho nenápadně odnese. Děkuji. Taktně se snažíme zakrýt chybu nebo se vzdálit tam, kde ji dokážeme napravit. Ať už jde o rozepnutý zip, roztržené punčochy či skvrny na kravatě. Petře, prosím tě, jak máš zapnutý to sako? No nekoukej tak na mě, to si ve svém věku neumí zapnout sako. Na chybu musíme partnera upozornit, ale ne tak, aby si toho všiml celý sál. Petře. Ano, taktně a nenápadně. To bylo správně. Například tato dáma má rozepnuté šaty a zjevně o tom neví. Dříve či později na to přijde sama, v nejhorším případě až doma. Celou noc pak bude přemýšlet, kdo ji v této trapné situaci spatřil. Proto je správné ji taktně a nezištně pomoct. Ale nemůžeš zapínat šaty neznámé ženě. Ne, musíš ji taktně upozornit. Promiňte, na slovíčko. Máte rozepnutý šaty, vypadá to děsně. Samozřejmě, že ženě je příjemnější, když ji na podobnou nehodu upozorní také žena. Ostatně, pro muže to platí stejně. Proto využijeme situace, kdy jsme ve společnosti se svým partnerem. Choulostivou záležitost pak lépe vyřídí on. A jak vidíme, stačila maličkost a pán se opět může spokojeně účastnit společenské akce. Někdy si způsobíme nepříjemnost vinou vlastní nepozornosti. Jindy se můžeme stát obětí nehody bez vlastního přičinění. I když nás taková nehoda vyvede z míry, nenecháme na sobě nic znát a nikomu nic nevyčítáme. Při společenských akcích po sobě nic neuklízíme. A to ani tehdy ne, jestliže jsme nehodu způsobili vlastní nešikovnosti. Ahoj, Lado. Ty tady máš službu. Já tady čekám, až vy způsobíte nějakou nehodu. A co vy dva tady děláte? Nám to spadlo. Chceme to zvednout. A co s tím řízečkem budete dělat, až ho zvednete? Dáte si ho na talíř? Nebo ho necháte na stole? Nebo s ním budete chodit po sále a hledat servírku? No a co s tím? Nenápadně zakoupnout sem pod stůl. Sem pod stůl? A co ty s tím tady budeš dělat? Pod stolem spadlé předměty nikomu nepřekážejí. Až recepce skončí, personál je najde a uklidí. Aha. No kopni to pod stůl. Je, Láďo, to je bramborový salát, do něj se přece nedá kopat. To máš pravdu, tohle už je práce pro číšníka. Tak jen. Ale počkejte, co kdyby do toho někdo šlápl?
Musíte čekat, až se číšník objeví. Máte štěstí, právě přichází. Promiňte. Prosím vás, tady něco spadlo. Teď můžeme jít. Teprve, až se vrátí s přineseným náčiním, můžete místo nehody opustit. Po čokoládě, já jsem naposled otekl, tak jsem zvědav, co se stane dneska. Tady je pravá pařížská. Stane-li se nehoda, nemusíme nějak vyskakovat, aby se všichni lekli, včetně personálu. Podívejme se, jak by se taková situace měla řešit. Prosím. U stolu bývá číšník vždy na blízku a ten ví, jak si poradit. Tak jako u všech nehod, třeba dopravních, i u společenských, je vele důležitá prevence. Jedna důležitá rada. Před odchodem z domova si navzájem důkladně zkontrolujme oblečení. Před odchodem z toalety dvakrát zkontrolujme, zda je vše, jak má být. Jakkoliv je říhnutí u stolu v některých kulturách považováno za projev dobrého zažití, u nás je to naprostá nepřístojnost. Smrkat u stolu nemůžeme nikdy směrem ke spolustolovníkům. Vždy se musíme odvrátit. Dokonce v některých zemích, třeba ve východní Asii, je smrkání na veřejnosti naprosto vyloučené. Podobné je to s kašláním. Pokud se nemůžeme udržet, musíme se odvrátit stranou. Kýchání je nejenom nespolečenské, ale také nehygienické. Vždy se odvrátíme a použijeme při něm kapesník. Mimochodem, nikdy nemůžeme smrkat například do ubrousku na stole, vždy použijeme vlastní kapesník. Ale naopak, pokud nám třeba dejme tomu kape káva ze šálku, musíme ho utřít ubrouskem, nikoli vlastním kapesníkem. A ještě o jedné kategorii nehod bychom se měli zmínit. A to je, jdeš jako na zavolanou, alkohol. Jakkoliv je při společenských akcích nabídka alkoholu samozřejmostí, musíme být velmi obezřetní při jeho konzumaci. Míra spotřeby alkoholu je samozřejmě individuální, ale pozor, je-li na nás vidět, že jsme přebrali, dopouštíme se faux pas a to je nehoda. Doma nás nikdo nevidí, hospodě na růžku nám to asi prominou, ale třeba na podnikovém večírku by naše pověst mohla utrpět velké šrámy. Muž se ve společnosti chová jako rytíř. Dámu doprovází k šatně, k rautovému stolu a zejména jej nablízku, když se jí stane nějaká nehoda, třeba když si zlomí podpatek. Obdiv a respekt společnosti si získáme vtipnou konverzací, taktním a kultivovaným chováním. Naschledanou.